pracuju s tím, nebo s těma možnostmi, co tady dává to daný prostředí. Na úkor tady, tady těch všech podnětů vlastně jsem si řekla, že by bylo vlastně fajn víceméně udělat jako diplomku, jako fakt praktickou, postavit prostě galerii. A byla to taková jako umakartová buňka, do které jsme jako udělali takový radikální řez. S tím, že vlastně ta galerie fungovala pořád jakoby ve veřejném prostoru, takže tam nebyl žádný kustod a bylo to víceméně vlastně situovaný u té katedry výtvarné výchovy. No a pak díky tomu mě vlastně oslovili studenti z Liberecké fakulty. Ten nápad se jim jakoby líbil, že ta galerie nemusí být hlídaná, že může být prostě řešená ve veřejném prostoru a že ji neustále můžou kolem ní procházet vlastně jako lidi a nějak se prostě konfrontovat s tím uměleckým jakoby děním. No a na to vlastně vzniklo 2 roky poté vlastně tenhle projekt, kdy vlastně já jsem si tak opravdu jako nadiktovala, jaký by byl nejideálnější prostor pro ty současné nebo pro ty mladý umělce, když by tam jako chtěli vystavovat. A podle toho vlastně vznikla takováhle vlastně taky severskýho typu stavba, která vlastně je teda čtvercovýho půdorysu. A do tady téhle vlastně předsíně se může i chodit, že se tam může prostě různě jako bivakovat. A víceméně je to taková jakoby white cube. První noc, vlastně jak jsem to jako vnímala, tak jsem si připadala jak právě v Corbusierově ateliéru, který postavil vlastně na jihu Francie a byl to jenom takový jako srub. Tak kdybych přišla a ten Corbusier tady byl, tak co by jako dělal, ale není tady, tak co budu dělat já? A chtěla bych vám dát takový text, který vlastně tam to všechno bude jako napsané, co jsem tady dělala, ale ten prostor víceméně bude jenom právě, že tam budu mít rozevřený ten notebook a bude tam teda video, takový kratunky jenom střih z toho prvního dne s těma vrabčákama, který byly v tom keři. Thank you.